Organizátorem projektu e-shopista je konzultační společnost Acomber. Tak já teď poprosím další část externího programu, a to sice pana Lukáše Hulika z Twista, protože už jsme předesíle, že Twisto je partner e-shopisty už druhým rokem, my jsme za to moc rádi. A kluci z Twista, který se tady věnují odložením platbám, tak už druhý rok dělají strašně zajímavou věc, a to sice tepou české košíky. Protože je bezvadný mít hezký produkt, hezký remarketing a hezký, já nevím co všechno, ale ve finále je to vždycky o tom, jestli ti zákazníci nakoupí nebo ne. A jak pánové z Twista už druhým rukem zjišťují, tak jim tam e-shopy, byť velkých brandů a slovutných značek, tak jim tam dávají některé prostě záseky, které to těm zákazníkům třeba mohou pěkně znesnadnit. Takže Lukáši, poprosím tě, pojď nám přednést závěry vaší studie, která se teď primárně zaměřovala na mobilní nakupování. Jeden z trendů e-commerce posledních období. Tak, řeší se tam poslední drobné technické detaily. Tak, máme tady pro tebe mikrofon. Takže pojď nám prosím tě říct, co jste zjistili v rámci košíku. Díky. Kam si stoupnu? Tady si stoupnu. Tana? Jsem? Dobře. Jsem si někam stoupnu. Tady je to lepší? Super. Dobré odpoledne. Jak už Magda řekla, tak vám představím, jak dopadl letošní český košík roku. A ještě předtím jenom začnu takovým krátkým úvodem, který jsem ukradl Davidovi Špinarovi z Google. A na všech konferencích se pořád řeší, kdy přijde ten mobilní moment, kdy bude ten boom mobilů. A David nám ukázal, že už přišel, protože globálně překročil počet mobilních zařízení, počet desktopových zařízení. A ještě tam doplním statistiku Google. A nahoře je procento vyhledávání na Google z desktopu a dole je procento vyhledávání z mobilu. Tak slovy Davida, mobilní moment přišel tohle léto. A teď už ke košíku roku. A nás hrozně zajímalo, jak se nakupuje na 120 největších e-shopech v Čechách. Tak jsme vzali 4 lidi a udělali jsme uživatelské testování na všech 120 e-shopech. A tady se můžete podívat na jedno nezrovna šťastné video na jednom z těch e-shopů. Vidíte, že slečna se trápí. A doplním, že to video je 2,5násobně zrychlený. Takže i když to vypadá, že to je relativně jako v pohodě, tak tohle je 2,5krát rychlejší, než to reálně bylo. A nás zajímalo, jak tohle funguje na 120 největších shopech. To moc dobře nevidíte. Vlevo je stejný e-shop v roce 2014, kdy jsme tu studii dělali poprvé, a vpravo je ten stejný e-shop v roce 2015. Co nás hrozně potěšilo, jsou ty změny. Vidíte, že vlevo je to příšerný a v podstatě není reálný si tam vybrat dopravu. A z toho, co je vlevo, se dá udělat i to vpravo. A pro vás, pro inspiraci, doporučuji se mrknout na web českýkošíkroku.cz, protože jsme tam vybrali 11 velkých e-shopů a dali jsme vedle sebe to, jak vypadaly v roce 2014 a to, jak vypadaly teď. Takže se můžete podívat, jak vypadá Alza, co přesně udělali za změny a třeba se inspirovat na vlastním e-shopu, zamyslet se nad tím, proč to udělali. Poděkování patří partnerům, samozřejmě Acomberu a dalším, nebudu je všechny jmenovat. A teď už k metodice. Tu jsme složili z více částí. Vidíte, že hodně velký důraz byl na mobilní testy a obecně na mobilní přístup. A potom doprava, platba, zadávání údajů a nějaké další okrajové věci. A teď už zjištění. Co nás potěšilo, tak z těch 120 největších loni mělo mobilní web 25%, letos už to bylo 43%, takže ten nárůst je vidět a nás pozitivně překvapil. Tady se můžete mrknout, škoda, že to je ořízlý, potom se když tak podívejte na web, tam je to neořízlý. Tady se můžete mrknout dole pod těma jednotlivýma krokama nákupního procesu, je zhodnocení, jak na tom jsou. Takže je vidět, že nejtragičtější je vyplňování osobních údajů na konci, kdy 57,5% e-shopů, tak ti naši uživatelé zhodnotili jako peklo, což není moc dobrý.
co jenom tak pár nejpeklnějších věcí z toho uživatelského testování. Tohle je strašně běžný, když používáte mobil. Na první pohled to vypadá všechno v pohodě a vidíte, co vyplňujete jako uživatel, ale ve chvíli, kdy do toho poleťuknete, tak zmizejí ty popisky, protože ta mobilní verze není udělána úplně dobře, anebo je to čistě desktopová verze. Takže tohle pro uživatele bylo peklo a ten uživatel potom musel furt šoupat palcem, aby něco zjistil. Další věc u mobilů si dávat pozor na to, že když to dělá kóder nebo designer, tak to většinou designuje u sebe na velkém monitoru, ale reálně ten uživatel má ten monitor mnohem menší. A tohle je detail produktu a reálně, co uživatel na tom detailu produktu na první pohled vidí, tak je logo e-shopu, kontakty e-shopu, obrovská navigace, nějaká další reklama a až pak pod tím začíná reálně detail. Pár čísel. Skoro 37% e-shopů pořád nutí zákazníka vyplnit všechny osobní údaje, než mu řeknou, kolik stojí dopravá platba. Rychlost načítání stránek. Zhruba, jakmile to bylo nad vteřinu a půl, tak už jsme pozorovali zhoršení toho zážitku uživatele. 47 ze 120 e-shopů neukazuje vůbec celkovou cenu, když si zákazník vybere dopravu a platbu, takže matematiku si musí udělat on sám. Co mě osobně relativně nepříjemně překvapilo, že skoro 72% e-shopů nemá šifrovaný košík, šifrovaný spojení mezi zákazníkem a jejich serverem. Takže pokud jste třeba připojený tady na místní Wi-Fi a budete nakupovat na těch 72% e-shopů, tak i já můžu jakýkoliv vám zadaný údaj do těch e-shopů odposlechnout. Takže pokud tam vyplňujete heslo, pokud tam vyplňujete svůj telefon, svůj e-mail, tak tady na veřejný Wi-Fi můžu cokoliv z toho slyšet. Tady jenom pro přehled rychlost zákaznické podpory. Je to meziroční srovnání. Modrý je 2014, žlutý je 2015. Co nás překvapilo je, že se zrychlila ta rychlejší část, takže do hodiny nám odpovědělo obrovský procento e-shopu navíc než loni, ale zase se zpomalil ten jakoby long tail, ty, co odpovídali později. Abych vás nezabil čísly, tak všechno je na webu českýkošíkroku.cz. Tam všechny data jsou rychle k doporučením. Na základě těch 480 uživatelských testů, které jsme udělali, což jenom pro představu asi 50 hodin videa, byla obrovská sranda se na to koukat znovu a znovu, jsme připravili doporučení a nakreslili jsme takovej v úzovkách ideální košík, když samozřejmě nic jako ideální košík neexistuje, ale snažili jsme se dát dohromady všechny ty věci, které jsme viděli, a aby se neopakovalo to, co jste viděli na tom videu na začátku. Teď už jenom, jak jsme vybrali nejlepšího. Zajímalo nás, jestli ta metodika, kterou jsme dali dohromady se zmíněnýma expertama, takže Aconver, Heureka a spol, jestli nějakým způsobem koreluje s tím, jaký prožitek měl reálně ten uživatel. A to, co vidíte vlevo, tak je hodnocení e-shopu přímo uživatelem, takže jestli uživatel brečel nebo se usmíval. A dole je hodnocení přímo tou metodikou. Takže takhle jsme došli k vítězovi. A tohle jsou top 3 košíky. Doporučuji se podívat na inspiraci a hlavně pro všechny tyhle sty a i pro těhle z těch top 10, tak ty najdete v tom srovnání. Takže pro inspiraci 2014-2015 a zamyslet se nad tím, proč ti největší udělali určitý změny. A nakonec jenom krátký shrnutí. Jak jsem říkal, pokusili jsme se navrhnout ideální košík, ale nic jako ideální košík neexistuje, takže všechno testovat. Zrovna když jste se tady před chvilkou bavili o AB testování nebo ABCD testování, tak když jsem se včera na e-business forum zeptal, kdo z těch e-shopů dělá uživatelské testování třeba, tak pořád zvedlo ruku asi 10, maximálně 15 lidí, zhruba ze 150, což je pořád podle mě dost málo. A podle toho ty košíky vypadají. Jak jsem na začátku ukázal, mobily už nemůžeme ignorovat. Mobilní moment přišel teď v létě. A se ve srovnání se zahraničím si myslím, že je před námi ještě dlouhá cesta. Protože když se podívám na Facebook, tak už víc než 70% trafiku jde z mobilů. Když se podívám na americkou e-commerce platformu Shopify,
tak 51% trafiku jde z mobilu. U nás je to pořád zhruba 17 až 25%, ale na těch 70-80% taky dojdeme. A to je všechno. Díky za pozornost. Děkujeme. Děkujeme. Tak má tady k tomu někdo nějakou otázku? Chce se někdo na něco zeptat? Chce porovnat svůj košík? Něco takového? Nevidíme s rukou, tak možná Lukáši, jenom otázka ode mě rychlá. Změnilo se něco meziročně? Nějak zásadně? Změnilo se naprosto zásadně. Co nás překvapilo, tak hodně e-shopů nás poslouchalo. Takže viděli jsme tam přímo ty změny, o kterých jsme se s nima třeba bavili. A obecně nás fakt strašně překvapilo, že ty, co byly nahoře, ty, co se umístili dobře, tak v podstatě jako absolutně zásadně ten svůj košík změnili. K lepšímu teda. Jo, takže jako provádíte takovou edukativní činnost. Jo. Výborný, takže asi možná návod pro další e-shopaře, kteří to myslí se svým košíky vážně, aby se podívali na Twisto. Takže děkuju moc krát. VIP partnerem projektu e-shopista je společnost DPD.